Хлопці. Я то почуть. Йо. Можу. Okay. Я jsem se vsadil, že vyexuju tady to pivo dřív než tady slečna. Představ se nám do kamery. Představ se. Takže uděláme to astronomii. Daleko rychlejš jako ona, OK? OK. 3, 2, 1, 2. Jebe to. Jo, Petr vyhrál. Jsi dobrá, jsi dobrá, ale hodně pomalá. Za tohle tě zabiju. Petr jednoznačně vyhrál.